Roberto je náš audiovizuální specialista, italský hřebec, který se k nám dostal díky báječné nadaci Dostaňme důchodce z ulic. Moc krát děkujeme. Už můžeš jít. Co nám to dublá pod pochličkou? Boršť! Tak já se aspoň vdala, já aspoň měla manžela. Já měla tvého manžela víckrát než ty. Víš moc dobře, že jsem s tím chodila první. Já nepíšu scénář a kompletní dialogy. Vy dvě budete do puntíku dodržovat moje pokyny. Zařídíme, aby to bylo skandální, aby to bylo šokující, ale dámy, nic z toho nebude doopravdy z vašeho soukromí. To jsem viděla, hned jsem si říkala, že je pro mě. Co, no to Roberto, to nám zvedne sledovanost, že? No, a pak jsem viděla tuhle easy a to jsem si říkala, to mi tě hned připomnělo. Ta jsem si říkala, že ti bude moc slušet. Čarodějné pozdravy všem u obrazovek. Mě teď napadla výborná věc. My bysme se po tomhle to mohli tak jako čarodějnicky zachytat. No, ale ty vejšáníš? Jo. A tady bude kotlík, z toho se bude kouřit. Jo, to je výborný nápad. Jo, a to jde. Ne. Já stejdám takhle brzy. Stop! Ne, tohle není vystoupení Davida Copperfielda, ale Cooking Show. Úplnej blázen, vy si mohl myslet, že tohle bude skutečně fungovat a víte co, já končím. Ne, prosím. Blesková Easy se loučí, komedie skončila. No, a konečně. Přiznej se, prosím. Kam jsi ho dala? Co? Ty víš moc dobře, co? No to teda nevím. Můj prsten je fuč. Vážně? Vrať ho. Co? Společné známé, společné zálivy, rozumíme si. Ale zlatíčko, prosím tě, se mnou tedy včera mluvil úplně jinak. Ale. Je to pofré, je to pofré. Tady se už trochu dáme, co jsem vám chtěl říct. Trošku se hejbejte. Ano, ano. Okamžitě zavolej záchranku! Co je? Něco se stalo s drohem? Prosím tě, nepty se a zavolej! Dobře. Mami! Haló, prosím vás, okamžitě pošlete záchranku do studia číslo 2. Hned! Bože, pýtlo má! Bože! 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 Ale všichni ví, že jsem se teda do mateřství moc nehrnula, ale představa, že budu babička. Se mi líbí. A já budu dědeček.